pro našeho předsedu parlamentu to byla první návštěva v této zemi. Byla to první návštěva historicky předsedy parlamentu v této zemi. A očekáváme nyní návštěvy našich protějšků tady, to znamená paní Amal Kubejsí, předsedkyně parlamentu Spojených arabských emirátů v České republice. První, co vás napadne, když tu chvíli jste, že je to otevřená přátelská země a jejich jedna ze základních hodnot je tolerance a mír a pokojné soužití. Pan Radek Vondráček viděl během 2 dnů korunního prince Emirátu Abu Dhabi, vládce Emirátu Dubaj, 3 ministry. To je opravdu nevídaný úspěch a myslím, že to koresponduje s tím, jaký máme dobrý vztahy, jaký máme dobrý biznis, ale hlavně, jaký máme dobrý vztahy mezi lidmi. V Spojených arabských emirátech je to moderní země, která má s námi strašně moc společného. Přišli jsme hledat partnerství a našli jsme přátelství a oni opravdu nám to přátelství nabízejí. Jako člověk, který zastupuje největší český zaměstnavatelský svaz, se léta zabývám tím, jak vypadají ostatní obchodní komory, ať už české nebo zahraniční. A ne všude, musím říci, že to vypadá tak, jak bych si býval přál, třeba v porovnání s Němci nebo jinými národy. A tady musím říct, a neříkám to jenom proto, že jsme dnes tady hoštěni Českým Business Councilem, byl nadšený z toho, co jsem tady viděl. Obecně tyhle organizace potřebujeme, protože si dokážu představit, že podnikatel, když má přijít do cizí země a má tady zájem investovat, podnikat, tak musí překonat velké bariéry, nemá osobní kontakty. A tahle země je speciálně o osobních kontaktech, i těch politických. Prostě takhle jsou tady nastaveni. Takže jestli jsou tady kolegové z komory schopní poskytnout své kontakty těm novým, kteří přijdou, tak dělají velký kus práce. Té ekonomiky založené na ropě, je tu vlastně ohromně množství příležitostí pro nové sektory. IT třeba, modernizace, chytré město, prostě věci, kde možná najdeme nějaký řešení České republiky. 4 roky jsem tady s Czech Business Councilem a když jsem přijel, tak jsem opravdu netušil, že ten čas tak uběhne. Ale rozhodně jsem netušil, že se náš Český council, nebo Czech Business Council, jak tomu říkáme správně, rozroste do takových rozměrů. Dnes oslavujeme 300 členů a věříme, že Expo za 2 roky přitáhne ještě spoustu dalších. Když jsme podepisovali první dohodu s Czech Business Councilem, tak bylo 30 členů, teď už jich je téměř 300, je to opravdu výjimečná komora. Neznám takovou druhou, se kterou spolupracujeme a vždycky prostě myslím, že to má smysl podporovat a snažit se o spolupráci speciálně v této oblasti jako výjimečná spolupráce a díky za to. Doufám, že budou stejně úspěšně fungovat i v příštích letech, protože to je přesně to, co ekonomika potřebuje. Dnes večer u příležitosti oficiální návštěvy předsedy parlamentu České republiky představujeme novinky. Otevíráme nové druhy služeb a otevíráme dveře do nových zemí. Poskytujeme prostřednictvím našich oficiálních Czech Business Council ambasadorů služby v Saudské Arábii, v Iránu a v Ománu. Jsme připraveni pomoci všem firmám, jednotlivcům a, jak jsem již říkal, prostřednictvím inovace našich služeb pro příští rok ohledně dalších zemí zálivu. Všichni jste vítáni.